V sobotu se v českých Velenicích konala vernisáž výstavy Waltra Schnabla, známého rakouského výtvarníka. Náš štáb byl u toho a připravil pro vás z této příjemné akce reportáž. Walter Schnabl je rakouský výtvarník, jehož největším dílem je štít Apollo, symbol slunce a světla, který vytvořil pro zlatou výstavu v Belvedéru ve Vídni. Byla to výstava pouze zlatých předmětů a on byl přizván, aby se na výstavě autorsky podílel. Štít má v průměru 333 cm a v Belvedéru na něj museli vybudovat speciální zeď. This is der größte Erfolg im wahrsten Sinne des Wortes ist der Schild des Apollon im Belvedere in Wien. Největší úspěch je ten štít Apollona, což je tady ten zlatý. Takže. A na jakém díle pracuje autor nyní? Es wird ganz neue Kunstobjekte geben. Něco takového se připravuje, akorát něco s pohybem. Že ten se mu líbí, ten šilt, ale chybí mu pohyb. Pohyb v jakýchsi systematických vlnách, jako vlnách světla. Asi takhle něco, jako taková ta interaktivní tvorba. Menší kopie štítu Apolla mohou vidět i návštěvníci galerie a muzea v českých Velenicích. Pro vernisáž byla připravena speciální světelná a aroma produkce s působivou relaxační hudbou. Galerie chce rozvíjet přeshraniční spolupráci i do budoucna. My jsme vlastně galerie a muzeum, která teprve začíná, takže to je naše druhá veřejná akce a máme naplánovanou přeshraniční spolupráci. Přejeme Velenickým mnoho úspěchů a stále stejné nadšení pro práci, jaké jsme viděli v sobotu na vernisáži. Pro R1 Jih Mirka Matyjová.